Dámy a pánové, já vás vítám u 15. dílu naší herní Let's Play série na hru Control. A jenom tak rychlý upozornění, samozřejmě dnešní díl bude teda finální díl a jo, pak si samozřejmě k tomu samozřejmě něco řekneme. Každopádně v minulém díle jsme teda zničili ten Hedron a samozřejmě, no, tamhle vlastně náš bratr Dylan byl ovládnutý tou silou a právě pomocí vlastně toho Hedronu, když my jsme ho zničili, tak jsme se dostali do jakýhosi snu a potřebujeme se teďka z něj dostat. Jako první jsme viděli, že Dylan, náš bratr, Jessein bratr, tak zabil právě Jessie, která seděla na tom ředitelském křesle, takže tak. Takže máme tady úkol, který už jsme dělali, takže jo, jsou tady zase sbírání hrnků, tisknutí mailů, roznesení mailů a další podobné věci. A jo, změnilo se tu něco? Jo. Sedí tu nějaký divný cápci a všichni mají na sobě tyhle ty vesty vlastně proti tomu his. A jo, tady ty týpci mi připomínají trošku, byli i v nějaký hororovce, podobný. Nebylo to náhodou v Silent Hillu? Já nevím, já si to už nepamatuju. Je to dost možný, že to bylo i v Silent Hillu, že tam byli podobní cápci. Jsi nějak v šoku, kámo? OK. Tak každopádně musíme to samozřejmě zase znovu všechno roznést a pozbírat hrnky. Potom zase vezmeme ty maily a zase půjdeme k řediteli, uvidíme, co se stane tentokrát. Tak. OK, OK. Tak, dobrý, maily máme roznesený, jo, hele, už tady chodí i vojáci, velice nice, velice nice. Tak, mail tam zatím není, už tam přišel, nice. Takže to pak určitě vezme, takže můžete vidět, že teďka už nemusíme dělat ani všechny ty úkoly, což je velice nice. Trošku se tady vznášíš, nevadí. Tak, každopádně, tady máme našeho bratra Dylana, neboli P6. Který nám tady tak trošku dělá problémy. No, uvidíme. Uvidíme, jak to s ním vyřešíme. Tak, ok, vezmeme maily a jdeme znovu k řediteli. Uvidíme, co se stane tentokrát. Op, bude tady znovu achti? Achty? Jasně, že tady je. Jasně. Potřebujeme rychle dovnitř. Ok. I won't let them win. That's how it happened. The hiss got Trench first. He turned on the projector. He let them in. I have to remember the hiss. The hiss is the enemy. OK, takže jsme chycení v pasti. A nic se tady nezměnilo. Každopádně teďka momentálně budeme kašlat tadyhle na ty voloviny. Vezmeme rovnou ten mail a půjdeme rovnou k Trenchovi, k tomu řediteli. Každopádně Trench, vlastně ten ředitel, byl první, kdo právě spustil ten, ten slide projector. Takže tak, každopádně teďka momentálně nám Dylan zabil ředitele, což taky nechceme, takže znova. Oh, nice. Už se něco děje. Zbraň. Nice. You are a worm through time. The thunder soul storms you. I know what I must do. Yellow and red. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director. Hello, this is Dr. Casper Darling. I have a classified
message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedren is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the endgame. It will be revealed. OK, takže Jessie teda vlastně přijela to, že je ředitelkou tohohle úřadu. Why not? Tak a máme tady zase samozřejmě tohleto. Stejně můžeme jít do centrál, takže musíme jít samozřejmě furt rovně. Každopádně musíme najít Darlingovu kancelář, kde je teda ten endgame. Tam on už to i sám řekl, že jo, že tam prostě je ten konec, takže jdeme tam. Central, jo. Tady bude nějaký souboj? Nebude. Tady není nic momentálně. Tak a máme to tady. You're gone. Dead. I can't feel you. I can't. This is what Dylan wanted all along. But there is something. I can feel it, but I don't know what. Tak, okay. The motel is a place of power, of change, a place to pass through. Connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go? Takže to někdo užívá tu hudbu. OK. Dobře, to asi není zrovna to, co bychom chtěli vidět. Dobrý. Tady na to koukat nebudem, hej, je to zlouhavý. Tak a tady můžete vidět, tady už máme Jessie, jak sedí v kancelář nebo v ředitelském křesle. OK. Grow brighter around one constant. They revolve. Hedren is dead, but you're alive here in me. Maybe Hedren put you in our heads when we met her. Maybe you were always there, and she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand. Maybe I don't need to. Trench was the first to be corrupted by the hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the hiss. Just like that. With Hedren dead, the hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them. We're stronger. They're waiting. They'll try to stop us. OK, dámy a pánové, a máme tady Dylana a ten slide projector. Každopádně jenom taky rychlý vysvětlení. Jessie momentálně teda přišla na to, že Polaris pomocí vlastně toho zničení toho Hedronu, tak si myslela, že prostě zmizela. Ale ona nezmizela, zůstává pořád v ní, v Jessie. A vlastně důvod, proč Jessie není právě ta infikovaná tím hiss, tak je ten, že ona vlastně má v sobě tu naději, tu pozitivní energii, prostě tím, jak se snažila najít bratra, věřila prostě v to, že ho najde. Tak díky tomu samozřejmě v ní tady ta energie zůstala a díky tomu prostě zvládá to, co zvládá. A mám tady Dylana. Tak pojď. Kde pak jste? Víš. Dylan? She convinced herself that she was awake. She's always been stubborn. Dylan, kde seš? Slyšíme tě, tamhle. Takže by bude muset, ten slide projector by měl být tady někde nahoře. Cut
Phyllis. Jo, tady je. Takže jdeme na to. I know he's still there somewhere. Locked inside. I know because that's how it was for me. Tak a samozřejmě slide projector je Objects of Power, takže my teď momentálně budeme muset zachránit nebo zachránit Dylana, který je tamhle nahoře, hej. Takže samozřejmě nám tady zase budou přibývat nějaký ty challenge a budeme tady prostě lítat a zabíjet a další podobné věci. Každopádně můžete si určitě všimnout, že se omlouvám. Hej, řekni mi tak, Karvona. Tak, určitě jste si ale všimnuli, že máme tady 30 a že je dáváme docela v pohodě. Je to samozřejmě tím, že to je prosím vás finále. Dobře, nedáváme je tak úplně v pohodě, ale to nevadí. No, za chviličku se do toho dostaneme, jen klid. Je to jenom chviličku. No a budeme v pohodě. Můžete vidět, že samozřejmě i síla těch zbraní je mnohem větší. Máme tady někde toho parchanta, který léčí. Tak tohle pěkně sejmem. Nice. Stal pěknou šlupku. Ano tak. Pojď, bojíš se mnou. Tak, ok. Samozřejmě máme tady zase spoustu materiálu, který vám tady na konci popadá, jak jinak. Samozřejmě jdeme dál. Tak, doplníme energii a jdeme na to. Tady hlavně doporučuji dávat pozor u těch schodů, protože já jsem tady třeba, když jsem to hrál za kamerou, tak jsem tady asi 3x spadnul vždycky. Vždycky jsem je bombardoval a nalítl přímo nad ty schody, nebo přímo do té mezery a spadl jsem tam vždycky. Tak, ok. Tak, jdeme samozřejmě dál, už jsme skoro tam u té pyramidy. Ještě tady. Čí, to tohle to vypadá jako velká arena. OK. No, jsem si
ho mohl dát na svou stranu, nevadí. Tak, kde jsou další parchanti? Je opravdu jako hodně těch enemáků, takže je důležitý samozřejmě hodně otáčet. A tady ten bude mít asi hodně APček. Skoročili za zárenka. To byl docela masakr, ale máme to za sebou. Tak samozřejmě matroš. Když už ho nevyužijem, tak pozbírat se může. Tak, ok. Tady máme Dylana nahoře. Takže jdeme se samozřejmě pro něj. Dylan's in a coma. I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I.
OK, dámy a pánové, takže tohle to bylo teda finále hry Control. Můžete vidět, že tady máme i nový outfit samozřejmě za dokončení hry. Těch outfitů teďka máme několik, já vám je hned ukážu. Každopádně, co se týká jakoby hry samotný, tak mohli jste vidět vlastně, že Dylan je teďka momentálně teda v komatu, tady máme nějaký ability, který stejně nepotřebujeme, to nikomu nezajímá. Tak, každopádně máme tady Director Suite, který máme teď, tady máme ten civilní, samozřejmě tady máme ten Tactical Response, což je ten pre-order. Tak tady je ten Candidate P7, a pak je tady ten Office Assistant, který jsme měli právě teďka na začátku této epizody. Tak. Každopádně, co se týká hry, tak toho finále, tak jste mohli vidět, že teda Dylan je v komatu, zachránili jsme vlastně celý ten úřad, už se tady nebudou dělat výzkumy a další podobné hovadiny, takže to je fajn samozřejmě. Každopádně Jessie je teda ředitelkou tohohle úřadu, tak přesně jak jí na začátku říkala Emily, že jo, a Jessie to prostě nechtěla přijmout, hej. Každopádně, co se týká toho příběhu, tak můžete vidět sami, že je to opravdu takový dost jakoby zamotaný, protože Jessie na začátku jsme zjistili, že ona už vlastně 17 let, před 17 lety unesli toho jejího bratra, nebo vzali z toho ordinéry toho bratra a hledá ho 17 let a pak nakonec si zjistíte, že ona vlastně sama musela zabít toho ředitele. To znamená, že tady byla ještě předtím, než vlastně toho ředitele našla a už se to začíná opravdu velice, velice zamotávat, takže je to takový, no prostě klasický remedy, hej, co si budeme povídat. Každopádně, tohle to je konec naší týhletý Let's Play série, mě tady ta hra jakoby hodně baví. Co se týká nějakých novinek, co se týká týhletý hry, tak včera vyšel nějaký update, měl by přidávat nějaký grafický možnosti, nějaký asi detailnější grafický nastavení nebo něco podobného. Nevím, neskoumal jsem to, takže nemůžu říct, ale určitě se, pokud hrajete, tak se na to mrkněte, nejspíš tam možná tam bude i něco zajímavého. Nevím, já to grafický nastavení většinou nějak neřeším, mě to všechno běží buď to na high nebo na ultra detaily, takže já jsem docela v pohodě. Každopádně, zítra, dámy a pánové, nám chybí jeden den vlastně do Borderlands 3. Ta vychází v pátek, ta bude v pátek ve 2 hodiny u mě na kanále, hodinová premiéra, jako vždycky, tak určitě se přijďte podívat, já se na to strašně moc těším, ale co se týká jakoby zítřka, jelikož je to ten poslední den před Borderlands, tak nebudu rozehrávat nějakou jinou sérii, nebudu točit jeden díl z Dying Light nebo něco podobného, uděláme to úplně jednoduše, jelikož včera nevyšel Gears of War, protože jsem to prostě večer nestihl, omlouvám se, tak si dáme zítra 2 díly Gears of War, jeden vyjde ve 2 a další v 9 hodin večer a Borderlands potom, jak říkám, bude v pátek, bude vycházet ve 2 hodiny, každý den, prostě budou zase ty půlhodinové epizody a Gears of War 5 budou normálně klasicky v 9 hodin večer jako doteď. Každopádně, co se týká hodnocení nějaký jakoby toho Kontrolu, tak graficky Kontrol vypadá opravdu nádherně. Opravdu tady ten destrukční model a celkově grafická vizualita toho, ten Northlight engine tady vypadá opravdu skvěle a Remedy, co se týká grafické stránky, tak udělalo rozhodně skvělou práci. Co se týká audia, tak si myslím, že taky, že tam taky není nějakým způsobem extra něco vytknout. Občas ty tváře těch NPCček vypadají trošičku divně, ale OK, to bych i docela přehlídl. Každopádně ten příběh, jak říkám, jelikož já neovládám angličtinu úplně na 100%, tak nemůžu říct úplně, jestli to byl dobrý příběh nebo to, ale z toho, co jsem pochopil, tak je to takový hodně zamotaný, takže právě proto ani ten příběh hodnotit nechci, protože hej. Každopádně za mě hra 8 z 10, jelikož můžete vidět, že herní doba se pohybuje kolem 8 hodin, co se týká toho hlavního příběhu. Pár vedlejšáků jsme udělali, udělali jsme ten s tím Filipem, nevím, jestli jsme udělali ještě nějaký předtím, já si myslím, že jo. Dělali jsme nějaký ty questy během ten konstrukt, že jo, nebo co to bylo, tady ty hovadiny, tady ten board. Tak taky jsme tady samozřejmě něco dělali, ale nebylo toho tolik, samozřejmě to si uvědomuju, ale ono to ani není, jak říkám, není to ani nějak extrémně potřeba. Pokud byste si chtěli hru samozřejmě odehrát i všechny ty vedlejší questy, tak doporučuji si hru samozřejmě při nejlepším zahrát, protože jo, je to opravdu skvělá hra, skvělá akční hra. Opravdu tady je velice dobře využitý ten destrukční model těch budov a celkově jakoby těch sloupů a všeho prostě, co lítá, prostě ta fyzika tady je opravdu skvělá.
No, každopádně, dámy a pánové, tohle to bude teda pro tuhletu Let's Play série teda všechno, takže já vám tady děkuju za sledování tohohle videa i celý týhletý Let's Play série. Pokud se vám tato Let's Play série samozřejmě líbila, tak určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, po případě odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud je tato první díl, který sledujete na mém kanále a chtěli byste sklednout celou sérii, tak vpravo nahoře je playlist tlačítko, na který když kliknete, tak vám to pojede od první epizody až tady do té poslední 15. epizody bez jakýhokoliv loadingu, prostě to bude přehazovat, můžete si u toho dát, co já vím, něco, to už je na vás, hej. Každopádně, ještě jednou tady děkuju za sledování této Let's Play série, určitě nezapomeňte zanechat like, po případě komentář, co se vám líbilo, nelíbilo a tak dále. Určitě nezapomeňte zanechat odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, po případě nějaký zajímavý herní akce. A my se uvidíme teda opět dneska večer u hry Gears of War 5, zítra ve 2 hodiny u Gears of War 5, zítra večer v 9 hodin u Gears of War 5, a nebo po případě v pátek ve 2 hodiny premiéra, hodinová premiéra na mém kanále, což doporučuju, protože to bude, si myslím, že to bude hodně skvělý, a na Borderlands 3. Každopádně, dámy a pánové, ještě jednou teda děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.